Pokračujeme tady v tom, kde jsme minulý týden skončili, a to je to téma, které se týká nespravedlivých andělů. Last week we argued that believers, Christians cannot be possessed by demons. Minulý týden my jsme mluvili o tom a ukazovali jsme z písma, že znovuzrození lidé nemohou být posedlými, obsazenými démony, padlými anděly. And since that is true, what effect or influence can they have upon us as Christians? A vzhledem k tomu, že to je pravda, kterou nám ukazuje písmo, tak ta další otázka, kterou se chceme ptát, je, jaký ale vliv mohou mít na život znovu zrozených lidí, nebo mohou vůbec mít nějaký vliv? We need to remember their ontology. They are not omniscient, omnipresent or omnipotent. My si chceme opět i toho dnešního večera připomenout, že ani padlí andělé, démoni nejsou všemohoucí, nejsou vševěroucí a nejsou všudy přítomní. So if they cannot indwell us and change our thoughts or affect our thoughts from inside, how are we influenced by them? A pokud tedy tyto duchovní bytosti nemohou přebývat ve znovu zrozených lidech a tím pádem zvnitřku ovlivňovat naše myšlení, naši mysl, jakým způsobem nás mohou ovlivňovat zvenku? How are we tempted? Jakým způsobem je člověk pokoušen? And this is where we kind of go back to our talk on anthropology. A to je, kde se vracíme k tématu, které jsme prošli před mnoha týdny, a které se nazývá antropologie. James 1:14 is very clear that we are tempted by our own lusts, our own desires. Jakub 1. kapitola 14. verš nám velice jasně říká, že když jsme pokoušeni, tak jsme strháváni a vábeni svou vlastní žárostivostí. And where do those desires come from? Odkud pochází naše touhy, naše žárostivosti? Matthew 15:18 is very clear that all of our lusts and desires and sins come from our own hearts. Pán Ježíš Matoušovi 15. kapitole 18. a 19. verši říká, že všechny tyto žárostivosti vycházejí z našich vlastních srdcí. And it's not on your screen, but we could also mention James 4:1 that asks the question, why are you quarreling? And the answer is, it's because of your own passions at war in your own heart. Další verš, který bychom mohli zmínit a který neuvidíte, je Jakub 4:1, kde Jakub se ptá, odkud se mezi vámi berou spory a roztržky. Je to z vašich vlastních srdcí. I've heard Christians before say, well, Satan is attacking our marriage or attacking me in some way. Slyšel jsem upřímně věřící křesťany, kteří v minulosti říkali věci typu, víš, Satan útočí na naše manželství, nebo Satan dělá tady to a tamhle to u nás doma. Well, these texts show very clearly that when we have conflict and choose to sin, the devil does not make you do that. It's your choice. Ale tyto texty, které jsme právě zmínili, nám velice jasně ukazují, že to není Satan, který by vás nutil, nebo který by dělal tyto věci s vámi. Tyto věci vycházejí z našich hříšných srdcí. But can demons influence the external to create an environment that would make it more likely to be tempted? Yes, absolutely. Mohou ale démoni, padlí andělé, ovlivnit to venkovní prostředí, ve kterém žijeme, k tomu, nebo tím způsobem, aby pro nás bylo jednodušší zhřešit, abychom byli více pokoušeni? A ta odpověď je ano. Ano, to mohou dělat, mohou ovlivňovat to naše okolí, proto abychom byli ještě více pokoušeni. Satan can influence unbelievers and through the culture an environment where there is more temptation. Satan může ovlivnit nevěřící lidi, může ovlivňovat nevěřící kulturu, proto aby byl dán na křesťany větší tlak, aby křesťané byli více pokoušeni. And that pressure can lead to fear, anxiety, anger. A takový tlak potom může u lidí vést k tomu, že mají úzkost, že mají deprese, nebo že na tyto těžkosti reagují hněvem, který vychází ale z jejich vlastního srdce. So let's look at an example from 2 Corinthians 2, verses 10 through 11. Jeden příklad by byl druhý list Korinským, 2. kapitola, 10. až 11. verš, kde čteme, komu vy něco odpouštíte, odpouštím i já. Neboť já cokoliv jsem odpustil, měl-li jsem co odpustit, učinil jsem to pro vás před tváří Kristovou, abychom nebyli oklamáni od Satana, vždyť jeho úmysly nám nejsou neznámy.
Okay, what according to this text is part of Satan's design for sin to flourish? To, co vidíme z tohoto textu, jedna z věcí, kterou vidíme, je, že satanovým plánem, touhou je, aby se hřích rozmáhal. You notice in the text three times the word forgiveness is used. Všimněte si v těchto dvou verších, že je tam třikrát použito slovo odpouštět. And so when we do not forgive one another, this is a part of Satan's design for sin to flourish. A tak, když neodpouštíme jeden druhému, když si neodpouštíme navzájem, tak to je součástí satanova plánu pro to, aby se hřích rozhojňoval. A few more examples. Další příklady? You can notice 1 Corinthians 7:5 on your screen. It involves the sacredness of marriage. Všimněte si v prvním listu Korinským 7. kapitole 5. verši, tento text mluví o té svatosti manželství, o tom jedinečném manželském svazku, který je mezi mužem a ženou. And when husbands and wives deprive one another, that again allows for the flourishing of sin through temptation. A když manžel se odepírá manželce nebo manželka se odepírá manželovi, tak to, co nám ten text říká, je, dává to prostor satanovi pro to, aby člověk byl pokoušen. Ephesians 4:26. Anger is another way that sin can flourish when you allow anger to build and do not forgive. Efeským 4:26 mluví o tom, že hněv je dalším prostředkem, kde se rozmáhá, nebo skrze který se rozmáhá hřích, a když neodpouštíme a dusíme to v sobě a vede nás to k nahněvání, tak to vede k rozhoňování hříchu. Because you notice the text, Ephesians 4:26, this gives an opportunity for the devil. A všimněte si v tom našem textu, že to dává také prostor satanovi. And also James 4 verses 6 and 7, the issues of pride and lack of submission is an opportunity for the devil. Jakub 4. kapitola 6. až 7. verš, pýcha anebo neschopnost se podřídit svým autoritám, to také potom přináší příležitost pro satana. Now what, as we look at these texts, what does it mean that Satan is doing these things to believers? Co Satan tady dělá skrze tyhle ty věci věřícím? Does this mean that Satan is running around to all of our bedrooms and all of our kitchens to tempt each one of us? Znamená to, že Satan je zaneprázdněn tím, že běhá od domu k domu, od ložnice k ložnice, od kuchyně ke kuchyni a je zaneprázdněn tím, aby nás tímto způsobem ovlivňoval? Oh, remember, Satan is not omnipresent. He cannot do that all at the same time. Satan, jeho anděl, démoni, padlí anděle, nejsou všude přítomnými, takže nemůže být všude přítomný. So I think the sense of the use of Satan here is a kind of a personification of our own lust and desires that Satan uses for the fomentation of sin. A tak si myslím, že když se zde píše o Satanovi, že je to spíš taková forma personifikace, skrze kterou vidíme, že Satan si používá tyto skutečnosti, tyto věci k tomu, aby lidé hřešili. And notice again from James 4, 6 to 7, how do we resist the devil? Všimněte si v Jakubovi 4, 6 až 7, jakým způsobem se vzpíráme nebo bojujeme proti satanovi. Pursue humility. Usilujte o pokoru. Forgive one another. Odpouštějte jeden druhému. Be patient with one another. Buďte trpělivými jeden s druhým. Draw near to God. Buďte blízko Boha, utíkejte k Bohu. We could even add, think the thoughts that God wants you to think, and because those thoughts are what leads to action. Přemýšlejte ve své mysli o věcech, o kterých přemýšlí Bůh. Mějte Boží mysl, protože když máme Boží mysl a přemýšlíme, jako přemýšlí Bůh, potom budeme jednat, jako jedná Hospodin. So let's look at two test cases, Peter and Paul, to see how this external pressure can lead to sin or difficulty. A tak se pojďme podívat na dva příklady, které nám ukáží, jakým způsobem ten vnější tlak může působit na lidi. So first from Luke 22:31, you'll remember the words of Jesus to Simon that Satan demanded you that he might
sift you like wheat. And this is shortly after when Peter denied Christ. Pamatujete si na to, co Pán Ježíš řekl Petrovi krátce po tom, co Petr Ježíše zapřel v Lukášovi 22:31-34. Šimone, Šimone, hle, Satan si vás vyžádal, aby vás vytříbil jako pšenici. How did Satan do this? It was through the external pressure of fear, the fear of imprisonment, the fear of death. Jak to Satan udělal? Udělal to skrze ten vnější tlak, který je tlakem obavy o to, že budu ve vězení, obava o to, že přijdu o život. To je to prostředí, které vytvořil. Let's notice Paul's experience in 2 Corinthians 12:7. V 2. Korinským 12. kapitole 7. verši potom máme druhý příklad, kde vidíme Pavlovu zkušenost, kde Pavel píše, abych se mimořádností zjevení nepovyšoval, byl mi dán do těla trn Satanův anděl, aby mě políčkoval a já se nepovyšoval. What does this mean? Co to znamená? Some commentators through history have felt like perhaps it is a physical problem, like an eye problem with Paul. Někteří křesťané v historii si mysleli, že Pavel měl nějaký problém s jeho tělem, možná měl nemocné oči, měl nějaký trn v těle, nějakou nemoc nebo nějaký neduch. But in context it is more likely that he's talking about false teachers in the church that are questioning his apostolic authority. Ale z toho širšího kontextu tohoto textu se spíše zdá, že apoštol Pavel mluví o nějakém falešném učitelovi, který působí v církvi a který nebo učiteli, kteří znovu a znovu útočí na Pavlovu apoštolskou autoritu. So again, this is external pressure that can be influence upon us to make it more likely that we would sin. A tak opět, bylo by to něco vnějšího, co na nás útočí, co nás zostává pod tlak, proto abychom dali projít hříchu místo toho, abychom se spoléhali na Hospodina. Okay, now let's move into the future together. Let's talk about demonic forces and eschatology, the end times. Pojďme se společně posunout dopředu, do budoucnosti. Pojďme se podívat na eschatologii, na ty konečné časy. What is interesting that it appears that there are certain demons that God has preserved specifically until the end times to release them at a specific time. Zdá se, že Boží slovo nám říká, že Pán Bůh si zachoval, vyhranil, uchovává nějaké padlé anděly k tomu, aby je vypustil do světa právě až na konci věku. Let's look at Zjevení 9 verses 13 to 15. Pojďme se společně podívat do knihy Zjevení do 9. kapitoly 13. až 15. verše, kde čteme: Zatroubil šestý anděl. Uslyšel jsem jakýsi hlas ze čtyř rohů zlatého oltáře, který je před Bohem. Ten hlas řekl šestému andělu, který měl polnici: Rozvaž ty čtyři anděly, kteří jsou svázáni při velké řece Eufratu. Tu byli rozvázáni ti čtyři andělé, připravení k hodině, dni, měsíci a roku, aby zabili třetinu lidí. What's also interesting is that there are some angels that while not being preserved for that time, had lived among men and because of sin have been taken to the abyss never to come out again. To, co je také zajímavé, je, že i když na jedné straně máme anděly, kteří jsou zachováváni k tomu, že budou vypuštěni v ten finální čas na konci věku, tak na druhé straně jsou také andělé, kteří zhřešili a kteří byli uvězněni až do doby jejich soudu. We see that in 2 Peter chapter 2 verse 4 and Jude 1 verses 6 through 7. O těchto andělích se píše v 2. Petrově 2:4 a u Judy 1:6-7. And you can see in these words that these are angels that sinned, that exceeded their bounds, and so God has confined them to gloomy darkness never to come out. Toto jsou ti andělé, kteří opustili vlastní příbytek, kteří překročili hranice, které jim byly dány, a proto je Bůh již spoutal a uvrhl je do temných jeskyň Tartaru, tak jak se o tom píše v 2. Petrově. And you might be thinking, well, who are these angels and what did they do to deserve being imprisoned this way in the abyss? A možná si říkáte, kdo byli tito anděle a co udělali, tak co bylo tak hrozného, co udělali, že si zasloužili, že již nyní jsou Bohem uvězněni a střeženi k věčnému soudu. Well, we'll talk about that in a few minutes. To bude jedna z těch otázek, o kterých budeme mluvit ke konci dnešní biblické.
Another interesting part of demons is that we as Christians will be a part of judging them. Další zvláštností, kterou nám písmo ukazuje, je, že znovu zrození lidé budou mít nějaký podíl na soudu padlých andělů. 1 Korintským 6:3. Nevíte, že budeme soudit anděly, oč spíše záležitosti tohoto života. Will angels suffer or demonic angels suffer eternal punishment? Budou tito padlí andělé trpět celou věčnost, budou pod věčným božím hněvem a soudem? Well, 2 weeks ago we talked about how angels, all angels are eternal and that there are elect angels and non-elect angels. Před 2 týdny jsme mluvili o tom, že všichni andělé jsou stvoření k věčnosti, že jejich existence neskončí. A mluvili jsme také o tom, že jsou vyvolení andělé a jsou padlí andělé, že andělé se dělí do těchto dvou skupin. Let's notice together Matthew 25 verses 41 and 46. Všimněte si, co říká Pán Ježíš v Matoušovi 25, 41 a 46, kde čteme, potom řekne i těm po levici, jděte ode mne, prokletí do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděly. 46. verš, a ti to půjdou do věčného trápení, ale spravedliví do věčného života. You may have heard people joking that they don't mind going to hell and they'll play cards with the devil. Možná jste ve svém životě narazili na lidi, kteří vtipkovali o tom, že jim nevadí, že skončí v pekle a že se tam těší a že až tam budou, tak budou mít party s démony a s čerty a budou s nimi hrát karty. And I would rather rule in hell than serve in heaven, people say. Někteří lidé říkají, já raději budu vládnout v pekle, než abych sloužil v nebi. But what do we see in these verses that no, the demons, the angels are actually subjects of hell. They are not rulers in hell. Ale to, co nám Bůh ukazuje ve svém slovu, je, že Satan a padlí andělé nejsou vládci pekla, ale oni jsou zajatci pekla. Peklo je místo jejich věčného trestu. Well, knowing these things, are we to make fun of the demons? Are we to curse them, to order them around? A když tedy víme všechny tyto věci ohledně padlých andělů, máme se nad ně povyšovat? Máme jim přikazovat, co mají dělat a máme být arrogantní v našem jednání vůči nim nebo v našem myšlení vůči nim? You can see this with some false teachers that have these deliverance ministries where they're cursing the devil and all these things. Takové věci jsou charakteristikou falešných učitelů, že? Falešní učitelé častokrát mají služby založené na tom, že vyhání démony, že přikazují démonům, že spoutávají démony a dělají všechny tyhle ty věci, povyšují se nad ně. Well, Jude, who's the brother of Christ, speaks about that in chapter 1, verses 8 through 10 of his book. Ale my se chceme podívat na to, co říká Boží slovo skrze Judu, který byl bratrem Pána Ježíše Krista, polovičním bratrem Pána Ježíše Krista, v 1. kapitole 8. až 10. verši, kde čteme, stejně i tito ve svém snění poskvrňují tělo. Neuznávají autoritu, rouhají se slávám. Vždyť ani archanděl Michal, když se s ďáblem přel o Mojžíšovo tělo, si nedovolil vynést potupný soud, nýbrž řekl, kéž tě napomene Pán. Tito se však rouhají věcem, tito lidé se však rouhají věcem, které neznají a v těch, které jako nerozumná zvířata přirozeně znají, propadají z houbě. So it's very clear Jude is saying that people that are doing this have no understanding about what they're doing. A tak Juda velice jasně mluví o tom, že lidé, kteří svazují a mluví a přikazují démonům, že vůbec nerozumí tomu, co dělají. Because if Michael, the archangel, one of the archangels is not willing to do that and shows respect to Satan, then who are we to do less? A ten argument, který zde Juda prezentuje, je, pokud ani archanděl, jeden z archandělů, Michael, si nedovolí tímto způsobem jednat se Satanem, o co méně bychom si to měli dovolit my jako lidé. Now, we've got to a part in our outline where we'll talk about specific or special issues with angelology. A tak tím končíme tuto
předposlední oblast angelologie a pojďme se nyní vrhnout do té úplně závěrečné části, která se vypořádává s některými velice zajímavými zvláštními otázkami. The first question is, who is the angel of the Lord in the Old Testament? Ta první otázka, která by vás možná mohla napadnout, nebo s kterou jste se setkali, je, kdo je Hospodinův anděl. Když ve Starém zákoně čtete Hospodinův anděl, kdo to je, o koho se jedná? He appears many times in the Old Testament, so the question is the angel of the Lord a created angel or someone else? A tak vzhledem k tomu, že na něj ve Starém zákoně narazíte mnohokrát, několikrát, tak jedna z otázek, kterou se chceme ptát, je, jestli Hospodinův anděl je stvořeným andělem, nebo je to popis někoho jiného. The first passage I want to show you from Genesis 16, verses 13 or 11 and 13, is that the angel of the Lord is identified with Yahweh and Elohim. A tak ta první věc, kterou bych vám chtěl ukázat, tak jak odpovídáme tady na tu otázku, je z Genesis 16. kapitole 11. až 13. verš, kde vidíme, že Hospodinův anděl je identifikován s Jahvem a s Elohim, což je Hospodin, což je Bůh. My čteme v Genesis 16, 11, 13. Dále jí Hospodinův anděl řekl, hle, jsi těhotná, porodíš syna, dáš mu jméno Izmael, protože Hospodin naslouchal tvému soužení. A ve 13. verši čteme, že Hagar dala Hospodinu, který k ní promluvil, jméno. Okay, can you find in the text, you find the angel of the Lord who spoke, Yahweh who spoke, and then God who spoke, who is Elohim. A tak vidíme zde Hospodina, který promlouvá, vidíme, jak se zde mluví o Hospodinu, vidíme zde Hospodinova anděla a vidíme to všechno v té jednotě, v té konexi. We can see the same thing in Exodus chapter 3 in the context of the bush that was burning, or the bush that was on fire but not burning. Je to Hospodinův anděl, který promlouvá, ale potom nám písmo říká, že to byl sám Hospodin, který promluvil. A to stejné vidíme například i v Exodu ve 3. kapitole 2. a 4. verši v tom historickém záznamu, kdy Mojžíš je u ohnivého keře. So in verse 2 you see the angel of the Lord, and verse 4 when the Lord Yahweh saw God, who is Elohim, called out. Again, the three titles together. Ve druhém verši vidíme, že se Mojžíšovi ukázal Hospodinův anděl, ale ve čtvrtém verši vidíme, že je to Hospodin, který viděl, že Mojžíš odbočil, aby se podíval a zvolal na něho Bůh zprostřed keře. To znamená, opět v tom hebrejském textu byste měli Jahve a Elohim dány dohromady společně s Hospodinovým andělem a vidíme, že je to všechno jedna osoba, je to všechno jedno bytí. What is also interesting about the angel of the Lord is that the angel is in distinction from the Father God. What is in distinction? Separate, distinct from. To další, co vidíme, co je zvláštní a zajímavé, je, že když tady přijde na tohoto Hospodinova anděla, který je jednotný s Jahve a s Elohim, tak také ale vidíme, že je jiným, odlišným, než Bůh Otec. So notice Exodus chapter 23, verses 20 and 21. A tak, když se podíváte spolu se mnou do Exodu 23, 20 až 21, where it is the Father who is saying, behold, I send an angel before you. And then the end of verse 21 says, my name is in him. Si všimněte, že Bůh promlouvá a říká, já pošlu svého anděla před tebou a mé jméno bude v něm. Okay, so hopefully, as you're thinking critically, you're thinking in Trinitarian terms here. Something is happening between the persons of the Trinity. Tak já doufám, že přemýšlíte kriticky o těchto textech a že si uvědomujete, že v těchto textech vidíme něco, co se týká Boží Trojice. The next part of the angel of the Lord is that he receives worship. Další důležitou věcí o tomto Hospodinově andělu je, že je to anděl, který přijímá lidské uctívání, nechává lidi, aby ho uctívali. Notice Judges chapter 13 verses 20 through 22 in the context of the parents of Samson. Soudců 13, 20 až 22 v kontextu Samsonových rodičů. I stalo se, když stoupal plamen od oltáře k nebesům, že i Hospodinův anděl vystoupil v plameni z oltáře, když to Manoach a jeho žena viděli, padli tváří k zemi.
Víc se už Hospodinův anděl Manoáchovi a jeho ženě neukazoval. Tehdy Manoách poznal, že to byl Hospodinův anděl. Tu Manoách řekl své ženě: jistě zemřeme, protože jsme viděli Boha. So again, you see the connection, the angel of the Lord falling upon their faces to worship, and then the confession, we have seen God. God is the angel of the Lord. Vidíme Hospodinova anděla, jak je přítomný, vidíme lidskou reakci, jak v jeho přítomnosti padají na tvář a uctívají ho, a vidíme potom dále jejich reakci, kdy se bojí, že zemřou, protože viděli ne anděla, ale viděli samotného Boha. We know very clearly from Revelation chapter 22 verses 8 and 9 where John bows to worship a created angel and the angel says, you don't do that, worship God alone. Dejte si toto do kontrastu se Zjevením 22. kapitolou 8. až 9. veršem, kde apoštol Jan je v přítomnosti anděla, klaní se mu a anděl mu okamžitě říká: ne, vstávej, já jsem služebník, stejně jako ty mě nemůžeš uctívat. So who is the angel of the Lord? To znamená, kdo je tímto Hospodinovým andělem, který přijímá lidské uctívání? This is what we call a Christophany in the Old Testament, or a manifestation of the pre-incarnate Christ. My bychom to nazvali v těch teologických termínech Christophany, zjevením, starozákonním zjevením Krista. Now let's go to our second special issue, and that is guardian angels. Do we all have guardian angels walking beside us all the time? To znamená, Pán Ježíš Kristus předtím, než byl vtělen, tak se ve Starém zákoně zjevoval lidem, a to je ten Hospodinův anděl. Ta další otázka, která je před námi, se týká strážných andělů. Má každý člověk, každé dítě svého strážného anděla, který s vámi je a lítá za vámi, aby vás chránil? We have a good angel on one shoulder, a bad angel on another shoulder. Případně možná na jednom rameni máte dobrého anděla, na druhém rameni máte zlého anděla a každý vám říká něco jiného? Well, the answer to all these questions is not what I think or what you think, but what does the Bible say? Does the Bible give any evidence of this? A tak my samozřejmě nechceme pátrat o tom, co si myslíte vy, nebo co si myslíme my, ale chceme pátrat v tom a o tom, co o tom říká Boží slovo, co o tom říká Pán Bůh. Well, one of the primary texts that people always go to in this regard is from Matthew 18, verse 10. A jeden z hlavních textů, ke kterému by se lidé utíkali v této otázce, by byl Matouš 18. kapitola 10. verš. Kde čteme: dávejte si pozor, Pán Ježíš říká, dávejte si pozor, abyste nepohrdli ani jedním z těchto maličkých, neboť vám pravím, že jejich andělé v nebesích stále hledí na tvář mého Otce, který je v nebesích. I think we have to admit this text does not explicitly teach that each one of us have a guardian angel. Myslím si, že je potřebné zmínit a uvědomit si, že doufám, že všichni vidíme, že tento text explicitně, výslovně neučí, že každý jeden člověk má anděla strážného. These little ones in the text are talking about average Christians. Ti maličtí, kteří jsou zmíněni v tomto textu, v tom širším kontextu, jsou obyčejní křesťané. So their angels has a collective sense to it, the angels that minister to Christians. Takže ti anděle, o kterých je zde řeč, jsou míněni v takovém jakoby společném smyslu, kdy jsou to anděle, kteří slouží křesťanům. So what is Jesus's point in saying this? Co se nám Ježíš snaží říct v tomto textu? It is to show the importance of every single Christian, that we are not to despise any one of us. Ježíš ukazuje, že každý jeden křesťan je důležitý, a že my nemáme pohrdat takovým nebo makovým křesťanem, i když třeba jsou z jiného těsta, než jsme my, ale každý křesťan v tom Božím království je důležitý pro Pána Boha. That every single Christian is so important that the angels that minister to every single Christian is present in the face of God, ready to move when God says to move on behalf of any single Christian. A v tom Božím plánu křesťan, každý jeden křesťan je tak důležitý, a to je, ta jeho důležitost je vyjádřena tím, že
je anděl, který je v nebi, který reprezentuje tyto křesťany, je přetváří Boží, a když Pán Bůh řekne běž a posluž dané osobě nějakým způsobem, tak ten anděl jde, a je jedno, jestli je to člověk, který je více viditelný, nebo člověk, který je méně viditelný, nebo hubený, nebo široký, nebo jakýkoliv. And so, yes, every individual Christian is important because of the work on the angels, of the angels on their behalf. A tak každý z nich je jedinečný, důležitý, a to vidíme, že v tom, že každý jeden z nich je reprezentován tímto andělem. Well, another passage that could possibly be used for that is Luke 16:22 that talks about the angel of Lazarus that took him to the bosom of Abraham, which is a picture of heaven. Další pasáž, která by mohla být použitá k tomu, kdyby někdo chtěl argumentovat tím, že lidé mají strážné anděly, je Lukáš 16. kapitola 22. verš, kde čteme o tom, že Lazar byl přenesen andělem do Abrahamovy přítomnosti po jeho smrti. So this is evidence that after one's death, it looks likely that an angel will carry us to be immediately in the presence of heaven, but that is not explicit evidence that every single one of us has a guardian angel. Tak zdá se, že tento text učí o tom, že po naší smrti budeme převedeni, transportováni, doprovázeni andělem do Boží přítomnosti, ale ani tento text neučí o tom, že každý jeden z nás má strážného anděla, který by s námi neustále byl. So, brothers and sisters, what's the answer? Jaká je tedy odpověď na tuto otázku? There's not enough clear evidence to say. Nemáme dostatek jasných důkazů z písma, které by nám dali jasnou odpověď. Sometimes God does not answer all of our questions, and that's in His prerogative. That's His choice. Pán Bůh nám někdy nedává všechny odpovědi na všechny naše otázky, a to je jeho volba. And so someone has once said, where the Bible speaks, we speak, and where the Bible is silent, we are silent. Jednou někdo řekl, když písmo mluví, my mluvíme také, když písmo mlčí, my potřebujeme také mlčet. But we will find out one day. Ale jednoho dne na to určitě dostaneme odpověď. Now let's go to our next theme, and that is talking a little bit more about Satan. Pojďme se posunout k dalšímu tématu, které se týká trochu více Satana. And there are many descriptions of names for him throughout the scripture. Kdybyste šli do písma, tak byste uviděli, že Satan je označován nejrůznějšími jmény. And they give us good evidence as to what his character is. He is an accuser, he is a liar, he is a deceiver. A skrze jeho jména dostáváme přehled o tom, jaký je skutečně jeho charakter. On je ten, který obvinuje, on je ten, který podvádí, on je ten, který lže. Okay, so here's a good trivia question. When did Satan fall? When did he first sin? A tady je dobrá otázka do nějakého biblického kvízu, kdybyste ho chtěli dělat se svými dětmi. Kdy Satan zhřešil? Kdy Satan padl? Well, when we think about creation week, we have evidence that at the end of the seventh day, everything God created in the heavens and the earth, visible and invisible, was not only good, but very good. Když se podíváme do Genesis, tak vidíme, že na konci týdne, ve kterém Pán Bůh tvořil svět, tak Bůh po svém stvoření deklaruje a říká nejenom, že všechno, co stvořil, je dobré, ale že všechno, co stvořil, je velmi dobré, velice dobré. And so we can assume that if there is a fall in heaven of Satan and third of the angels, God would not be saying all of this is very good. A tak bychom si řekli, že pokud Satan zhřešil a padl a strhl sebou třetinu nebeských zástupů, třetinu andělů, někdy v průběhu toho týdne stvoření, tak bychom předpokládali, že Pán Bůh by neoznačil celý ten týden, že je dobrý a že všechno, co udělal, je velice dobré, kdyby se tam někde odehrála spoura andělská Satanova proti Bohu a strhl sebou třetinu andělů. But then obviously,
Obviously we understand that Satan had fallen prior to Genesis 3 where he comes and tempts Adam and Eve. Ale na druhé straně rozumíme tomu, že Satan musel padnout někde před tím, než se dostaneme do Genesis 3. kapitoly, protože v Genesis 3. kapitole přichází už jako padlý anděl, aby pokoušel Evu. What did Satan do to fall? What was his sin? Co byl Satanův hřích, co udělal? Co vedlo k jeho pádu. We get evidence of that in Isaiah chapter 14 verses 12 through 14. V Izajášovi 14. kapitole 12. a 14. verši se rozvídáme následující. Jak jsi spadl z nebes, třpitivá hvězdo, synu úsvitu, byl jsi odseknut k zemi ty, který jsi porážel národy, a ty jsi řekl ve svém srdci, pardon, vystoupím do nebes, nad hvězdy boží vyvýším svůj trůn, usednu nahoře shromáždění, na nejzazším severu, vystoupím na výsosti oblaku, vyrovnám se nejvyššímu. What was the sin? It was pride. He wanted to dethrone God. Satanovým hříchem byla pýcha a chtěl sesadit samotného Boha z jeho nebeského trůnu a zaujmout jeho místo. And notice time and time in the text he says I will do this, I will do this, I will do this. A v tomto textu vidíme, že je to on, který říká já to udělám, já to rozsáhnu, já to učiním. But in the text we see that he was cast out. But the question is that casting out of heaven permanent? A všimněte si, že se v tomto textu mluví o tom, že byl vyvržen, že byl odseknut, a ta otázka, která je s ním spojená, je jestli toto bylo permanentní. Well, as we look at passages like Job chapter 1 verses 6 and 7, we see that in Job's time the sons of God and Satan included had access to heaven to speak with God. Protože když se podíváme na pasáže, jako je třeba Job, první kapitola 6. a 7. verš, tak vidíme, že v době Joba Job píše o tom, že Satan s jeho padlými anděli, nebo Satan minimálně, má přístup do nebe, do boží přítomnosti, kde s ním Bůh vede rozhovor ohledně Joba. And so under God's authority he is allowed to go from heaven to earth. A tak pod tou boží svrchovanou nadvládou Satanovi je umožněno, dovoleno, aby vystupoval do nebe a sestupoval na zem. And so even after the resurrection of Christ, 1 Peter 5:8, Satan has freedom to roam the earth and to seek whom he may devour as a lion. A to je to, co vidíme i po Kristově vzkříšení v 1. Petrově 5. kapitole 8. verši, že Satanovi je dána nadvláda nad tímto světem a že on obchází po tomto světě a hledá, koho by pohltil. And so what is a way that he does that? Jakým způsobem to činí? Luke chapter 8 verse 12, 2 Corinthians 4 verses 3 and 4 says a significant thing that Satan does is blind the minds of unbelievers when they are evangelized. Jedna z hlavních věcí, důležitých věcí, kterou Satan dělá, je, že zatemňuje duchovní zrak, zatemňuje mysl nevěřícím lidem, kteří jsou evangelizováni, s kterým je sdíleno evangelium. To je to, co bychom viděli v Lukášovi 8:12 nebo 2. Korinským 4:3-4. So when we evangelize, we need to realize that we are in a spiritual battle and to bathe our evangelism in prayer. A tak když sdílíme evangelium s lidmi, kteří jsou kolem nás, tak si potřebujeme připomínat a uvědomovat si, že jsme zapojeni v duchovní bitvě a potřebujeme ty naše evangelizační pokusy zahalit modlitbami nebo odjít do modliteb, tak aby Pán Bůh dal, že ty semínka evangelia, které zaséváme, že jim Hospodin dá vzrůst a nebudou vytržena Satanem. Another significant activity of Satan is that he is accusing the saints before God's throne. Jedna další hlavní věc, kterou Satan dělá, je, že před Božím trůnem v nebesích Satan obvinuje křesťany, znovu zrozené lidi, kteří patří Bohu. We saw that clearly with Job, where Job, where Satan is telling God, Job doesn't serve you because he serves you basically because he has a nice life. And also we see in Zechariah 3:1, where Satan is accusing Joshua the high priest.
A my vidíme v Jobovi, že Satan přichází před Hospodina a obvinuje Joba, že říká, hele, Job tě má rád jenom kvůli tomu, že mu dáváš hezký život, ale jakmile od něj hezký život odejmeš, tak on tě začne proklínat. A to stejné vidíme v Zachariášovi 3. kapitole 1. verši, kde Satan stál po jeho pravici, aby ho obžaloval. To je to, co Satan dělá, obžalovává znovu zrozené. And also we'll just look at verse 10 of Revelation 12 where the text says that the accuser of our brother has been thrown down who accuses them day and night before God. Všimněte si, že na základě zjevení 12. kapitoly 10. verše Satan je žalobcem našich bratří, který je obvinuje před naším Bohem dnem i nocí, neustále. And you might be thinking, well, why does he do that? Does he think that we're going to lose our salvation? No, he knows that's not possible. A vy si možná říkáte, proč to Satan dělá? Což pak neví, že křesťané, znovuzrození křesťané, jsou zajištěni v Kristu a nepřijdou o své spasení? Ne, Satan tohle to ví, tak proč to dělá? Brothers and sisters, this is where angelology becomes very practical for us. A tady je jeden z těch momentů, kdy angelologie se stává velice praktickou pro každého jednoho z nás. We know from Ephesians chapter 4 that our sin grieves God. My víme na základě písma, že náš hřích způsobuje zármutek Pánu Bohu. Ephesians 4. Efeským 4. We also know from Psalm 78 verse 40 that the sin of Israel grieved or crushed or burdened God. Žalm 78. 40. verš mluví o tom, že hřích izraelského národa způsoboval Hospodinu bolest. Well, think about this, brothers and sisters, that the sin that you commit, the sin that I commit is being thrown in the face of God day and night. To grieve him. A tak přemýšlejte o svých hříších tímto způsobem. Vaše a moje hříchy jsou Satanem, který nás obvinuje dnem a nocí před Božím trůnem, házeny do Boží tváře proto, aby způsobili, jestli tak můžeme vyjádřit, Pánu Bohu bolest. That also shows us that the sins that we commit are not private. They are publicized in heaven. Ta druhá věc, kterou to znamená, je, že žádný z našich hříchů, i ten nejvíce utajený, není skutečně utajený, protože je vyhlašován v nebesích Satanem před Božím trůnem. What is the end story for Satan? Jaký ale bude konec Satana? Well, we know from Revelation chapter 12 verses 7 through 10 that his time where he is able to enter heaven will soon end during the tribulation period. My víme ze zjevení 20. kapitoly 1. až 3. verše, že ten jeho čas působení, jeho čas nadvlády se chýlí ke konci. Let's read that together to see this war in heaven. Pojďme se podívat do zjevení 20. kapitoly 1. až 3. verše, kde vidíme tuto nebeskou bitvu. 12 verses 7 through 10. Pardon, 20. kapitola 7. až 8. verš. Až se těch tisíc let dovrší. 12. So chapter 12 verses 7 through 10. Pardon. Jsem napřed. Musím se vrátit zpět. Zjevení 12, 7 až 10. A v nebi nastala válka. Michal a jeho andělé museli bojovat s drakem. Draky jeho andělé bojovali, ale neobstáli a už pro ně nebylo místo v nebi. A byl svržen veliký drak, ten dávný had, nazývaný ďábel a Satan, který svádí celý obydlený svět, byl svržen na zem a jeho andělé byli svrženi s ním. A uslyšel jsem mocný hlas v nebi, který říkal, nyní přišla záchrana, moc a králování našeho Boha a pravomoc jeho Krista, neboť byl svržen žalobce našich bratří, který je obviňoval před naším Bohem dnem i nocí. And when this happens, the text says that Satan knows his time is short, and so he unleashes hell on earth during the end of the tribulation. A když toto nastane, tak my čteme, že Satan ví, že jeho čas se nachýlil, že jeho konec se přiblížil a proto opravdu rozpoutá peklo na zemi. And in Revelation 20 we see at the end
of the tribulation that Satan is bound for 1,000 years during Christ's reign on the earth. Ve zjevení 20. kapitole potom vidíme, že na těch 1,000 let, co Pán Ježíš Kristus bude vládnout na této zemi, tak po těch 1,000 let Satan je spoután. And then at the end of the 1,000 years, verses 7 and 8 show us that God allows him to be released to deceive the nations for the final battle against sin. A na konci tohoto tisíciletého království Kristova pozemského je Satan propuštěn a je zde ta finální bitva. And then the conets of Satan is that he is thrown into the lake of fire and will be tormented day and night. Forever and ever. A zjevení 20. kapitola 10. verš nám potom říká o tom úplném konci, kde ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera ohně a síry, kde je šelma a falešný prorok a budou trýzněni dnem i nocí na věky věku. There is no annihilationism here. There is no destruction of Satan so he ceases to exist. No, this is forever and ever as it will be for all unbelievers. Není zde žádný konec. Není to o tom, že Satan bude trestán několik let a potom ho Pán Bůh nechá vypařit se. Ne, je to na věky věku. Trest jeho, trest hříšníků je věčným trestem. Well, the final question we have to answer is, what did those angels do that were confined to the abyss for something they had done on the earth? A úplně poslední otázka, na kterou chceme odpovědět dnešního večera, je, co udělali ti andělé, o kterých jsme mluvili před malou chvílí, že byli uvrženi do té bezedné propasti, že jsou již nyní v bezedné propasti? Well, the answer, I believe, is likely in Genesis chapter 6, verses 1 through 4. Já si myslím, že odpověď na tuto otázku nalezáme v Genesis 6. kapitole 1. až 4. verši. Let's read the verses together for the answer. Když se lidé začali na zemi množit a rodili se jim dcery, to je doba Noého, doba před celosvětovou potopou, synové boží viděli, že lidské dcery jsou hezké a brali si za ženy všechny, které si přáli. A Hospodin řekl, můj duch nebude v člověku přebývat na věky, protože je tělo. Jeho dnů bude 120 let. V oněch dnech byli na zemi obři a také potom, když synové boží vcházeli k lidským dcerám a ty jim rodili. To jsou ti dávní hrdinové, velehlasní muži. Now the idea here is that the sons of God could be demonic angels that indwell men to commit this sin. Ta myšlenka, kterou zde vidíme, je, že máme padlé anděly, kteří osidlují a posedávají nevěřící lidi a skrze ně jednají. The phrase sons of God is almost exclusively used for angels. Synové boží je fráze, kterou písmo téměř exkluzivně používá k tomu, aby mluvilo o andělích. And so as we look at 2 Peter 2:4 and Jude 1:6, it makes sense that these are the ones that exceeded their bounds. Tady se podíváte zpět do 2. Petrovi 2:4 a Jude 1:6, tak vidíme, že to jsou ti andělé, kteří překročili hranice, které jim Pán Bůh vyměřil. This does not just simply involve a possession, but a possession that is combined with sexual sin. Nejedná se pouze o to, že někoho obsadili, že někoho posedli, ale že obsadili za účelem toho, aby měli intimnost s lidskými ženami a potom aby se dále množili nějakým způsobem. And so the angels that are put in this place, they're never getting out again. A tito anděle, kteří byli potrestáni tím, že byli uvrženi do té bezedné propasti, tak ti už nebudou nikdy propuštěni. And it's not a place that any demon wants to go. A je to místo, do kterého se nechce žádnému démonovi. How do we know that? Jak to víme? When Jesus was ministering the man that had a legion of demons, legion made one request. Protože když Pán Ježíš sloužil člověku, který byl posedlý mnoha démony, a jejich jméno bylo Legie, tak tito démoni, tento démon Legie, měl jednu jedinou prosbu, žádost na Ježíše. You can see in Luke chapter 8 verse 31, he begged him not to command them to depart into the abyss. V Lukášově 8:31 prosil Ježíše, aby jim nepřikazoval odejít do bezedné propasti. Demons fear their impending coming judgment. Démoni se bojí toho jejich soudu, který se nezadržitelně blíží.
And so as we think about angels, we can take great comfort that God, our almighty God, is the God of angels and demons. They are under his control as his creatures. A tak jak přemýšlíme o andělích, spravedlivých nebo padlých, tak můžeme nacházet naše utěšení, upokojení a radost v tom, že náš Bůh je Bohem, který je stvořil a je Bohem, který jim vládne. And so we are not to fear demons. My se nepotřebujeme bát démonů. And we are to give thanks to God for his angels who are ministering spirits to us. A na druhé straně potřebujeme vzdát chválu našemu Bohu i za to, že v našich životech nějakým způsobem pracuje skrze spravedlivé anděly, kteří nám nějakým způsobem slouží a pomáhají. Well, next week we are going to the future. We are going to talk about eschatology. What's happening in the end time? Na příští týden, jak Pán Bůh dá, se vrhneme do budoucnosti, do eschatologie, do nauky o posledních věcech. You do not want to miss it. A tak chcete určitě přijít a být součástí té další biblické. Amen. Amen.